Domácí barbecue omáčka. Do hrnce dejte olivový olej, nadrobno nakrájenou cibuli, nasekané stroužky česneku, sušené chili podle chuti a opékejte asi 3 minuty do sklovita. Přidejte krájená konzervovaná rajčata, třtinový cukr, jablečný ocet, worcesterskou omáčku a rajčatový protlak. Nechte na nízkém ohni bublat asi 30 minut do zhousnutí. Dosolte dle potřeby, rozmixujte a hotovou barbecue omáčku nechte vychladnout. A pak už jen servírujte, třeba s naším dokonalým domácím hamburgerem.